vítám na letošním vynášení Morany. Máme velký úkol odehnat zimu. Zima to je ta mařená, ta škaredá babizna. Lidé dřív věřili, že když se takovou malinu udělají a vynesou ji ze vsi, pak ji utopí nebo ji spálí, tak tím odeženou zimu a všechno to, co k zimě patří a co se nám nelíbí. Co se nám nelíbí na zimě? Že je zima. A taky mi často tečou nudle až na zem. To všechno dneska odeženeme pryč. Utopíme. A když se nám to podaří, tak zpátky od rybníka doneseme jiný symbol, symbol jara. A to bylo létéčko, taková ozdobená větvička. Já nevím, a mně přijde, že jí něco chybí. Sukni má, halenu má a tak něco věneček, já bych jí možná... Korále jí chybí. A víte, z čeho se dělávaly ty korále šímařenou? Z vejcí. Z vejcí, výborně. Asi se mi nechce. Ale tak poprosíme ještě víc, prosím. Já se snažím. Vajíčko by to nebylo, radši už tlačit nebudu. Ale tak ještě jednou. Já se podívám do mých zásob. Děti, ale takové vajíčko, to je velmi křehká věc. Jak my ho k té Moraně doneseme? Já mám nápad. Vy uděláte hada až k té Moraně a budeme si to vajíčko opatrně podávat. A dáme ho Moraně na korále. Jak jste je krásně donesli a všechny vám vydrželi. Děkujeme, paní Slepičko, děkujeme. Juličko, kde jsi byla, že jsi tak dlouho nekoukala? Morano, budeš krásná. Seděla jsem na jedličce, volala jsem na myslivce. Seděla jsem červená, jí řeku nechci. Ale mně se líbí, že tady vidím. Kdo to tam na nás kouká? Já bych to je hádka, aha, pozor, je hodně nízko ten hád, ať tě nepošíbrá. Slyšeli jste všichni? Jsou to víry. A co tam děláme? Co děláme? My se Morany strašně bojíme. To ne, a my ty víly nedáme. Tak já mám nápad. Všechny holky, děvčata, udělejte kruh kolem víl. Moranu, žeňte pryč. Vyžeňte jí pryč. Tu Moranu, my tady Zápišník mládenců za komedienta, zápišník mládenců za komedienta. Tak Moreno, je nám to líto, ale my už zimu nechceme. Pojďte to odpočinout. 4,